Aha. A se potkali. A... Prosím vás, mohl byste mě popsat nějak národnostní mapu vašeho původu? No, stručně. Maminka má německý před, teda tatínek má německý předky, maminka má ještě turecký předky, ale já jsem čistokrevně Čech jako poleno, to zase. Já jsem chtěl říct, abyste si vážil toho, že tady můžete s náma bejt. Protože takhle... Já jsem se právě divil, že mi vůbec zavolali, abych přišel s tímhle tím no, asi rodoklenem. Jsme to zvažovali asi, no. To ani zvažovali. Ročně. Dvě ročně, jo. Na tohle to vrce, na ten vrtulní. To stačí. Co tomu říká paní? Nadšená, když chodím po zahradě na chalupě a strefnu se do stromů, tak... Prosím vás, a jestli tomu dobře rozumím, teď už jsem to pochopil zpětně, čili vy mě tím prknem srazíte moje prkno, vyřízeno a vy jste osminásobný mistr? Světa. Světa, protože zatím se o tom mistrovství asi ve světě neví tolik, jak by... Neví, ale my bojujeme za vůdkop v olympijský. Ano, jistě, aby byl... A vlastně Woodcock může být zimní i letní olympiáda. Právě je to univerzální sport. Můžou hrát, nemáme žádný kategorii mužský, ženský, děti, dospělí. Můžou to hrát malí děti proti, já nevím, někomu vysokýmu, jako jsem třeba já, ale musí dojít ke kontaktu těch prkýnek. No, to je celý. Jsou tam zranění někdy? Ne. No, vy jste neměl, ale kdybych zavadil. No, tak nesmíte útočit na obličeje, to je celý. To jsou celý pravidla. Hmm. A ještě jste mě neřekl, kolik vás tam je na to mistrovství? Teď nás bylo asi 620. 620? Plus dalších asi 30 lidí, co se přišli jenom koukat. A pak se všichni slezeme na Klamovce na té zahrádce a pak to... Tý hospodě tam. No, jo. No ale tak on ten sport je vidět, že roste pomalu, že roste, jo? Roste, základna členská se rozrůstá. Rozrůstá. Velmi rychle. A v divadle jste to ještě nevyužil? Ne. Jenom tady, to je poprvé, co jsem s tím na jevišti. No tak to uvidíte, co s tím teď bude. Teď to budou chtít všude. A vy jste ve Švandově divadle? Ve Švandově divadle, kde máme teďka po premiéře jedné hry o závislostech na alkoholu, na lidech, na drogách. Je to představení závislosti navzdory se to jmenuje v režii Joška Gombára. No tak a to byste tam mohl tohle použít jako takovou závislost. Závislost na to, na fošně, myslíte? No takový kutil, jako závislý kutil. To jo, závislý jsem třeba na dřevě, to jo. Práce se dřevem mě naprosto uspokojuje a naplňuje, to je... A co, máte na to nějaký nářadí? Na co si vzpomenete, tak mám doma. Já neznám jediný nářadí. Neznáte jediný verce, takže tak já nevím, tak flexu. To jsem... Flexu, zátkovník. Zátkovník? No, sukovníky, všechny možné vrtačky. Zátkovník, sukovník? Jako no. Sukovník vyndává suky, zátkovník? Ten dělá zátky, kterými se pak ty díry po tom sukovníku zase zadělávají a tak. Čili vy doma, když třeba si adaptujete byt, tak zbyde tam něco na řemeslníky? Ne. O jo, elektrikář, no, toho jsem si radši vzal. Jo, a jinak všechno uděláte sám? Klidně. A vypadá to tam dobře? Výborně to tam vypadá. A když náhodou něco výborně nevypadá, tak se držím hesla mýho tchána, který je akademický sochař a vždycky říká, drobná nerovnost oku lahodí. No to je pravda. Neb je důkazem ruční práce. To je pravda. A jsem z toho venku. Ale a vaší paní se to taky líbí? Náramně. Takhle, líbí se jí to dobrovolně? Dobrovolně. A už mi pomáhají i děti, takže to je perfektní. Všechno si vrtačky, zbíječky a taky. Děti máte jak starý? 8,5, nejstarší syn, 7, prostřední syn a Marie Anna 5. No, tak vy jste takovýhle řádný otec. A věnujete se jim jako? Moc. Já totiž tady chci ukázat na tom, jak vypadáte, jaký protipol vlastně jste. No jsem milující otec a vychovávající. No, to my jsme tyhle ty typy. A my jsme tyhle typy, že tu rodinu, tak ty... Taky možná proto, že už by nás nikdo jiný nepřijal. No tak pro jistotu, páč, kam bychom se vrtli, že jo? Kam bychom se vrtli, jo. Co děláte s těma reakcemi? Vůbec nic radši. To... Jenom tak občas si přečtu ten dopis, ale pak to zase radši zahodím, aby to doma neviděl. Vyjedete ještě dopisy? No, choděj. Jo. Choděj vám, ne. Mě maily. Aha. Já ještě dopisy. Jo. No do divadla jenom, já jako adresu svoji jsem radši nevydal. Jako mailovou? Ne, jako poštovní, tam, kde bydlím, to jsem radši nevydal, to bych tam měl zástupy. Prostě no, ale třeba by to nebylo tak hrozný. Myslíte? To se tak nemůžete utěšovat, dokud nevydáte tu adresu. A pak budete smutný za 4 dopisy ročně, no ale... No, ale vy jste byl tenhle ten, co si to uměl? Jako... No, já jsem se to radši vždycky opravil, no. Nějak jsem vzal něco a... A zpívat třeba umíte taky? Zpívat umím, no. Taky jo. No, trošku tak jako normálně, měli jsme dvě kapely, ale teď už je nemáme. Jo, jo. To už jsem dospíval. Uh-huh. Tančit? Nevím, dál.
No ne, ono už to začíná mít dost, jako. Myslíte, jo? Ale určitě je spousta věcí, které neumím, takže... Muzice? No, hraju na věci nějaký. Jo? No, no. Tak já nevím, tak... Boba, u nás nikdo. My musíme to, prostě, když prostě moje žena má takovou práci, že chodívá taky večer do práce jako ano. Já, a když jsem já s dětma doma, no tak jim někdo tu baštu prostě ty krky... No dětem musíte, to ze zákona musíte. To je ze zákona, to je ze zákona, no, že musím vařit? No dětem jo, no vařit ne, potravu jim musíte dát. Jo takhle, dát, no, nakrmit je. Nakrmit je, no, to je zákonná péče. Tak to se takhle dělíme, no, ale jako máme neschody v tom třeba, já si myslím, že tam není taková zima, tak se vždycky ráno dohadujeme, místo toho, aby jsme spěchali do školy, jestli mají mít čálu, nebo nemají mít čálu, jestli mají mít čepici, nebo nemají. Takže to jsou jaký neschody, jaký ty běžný, úplně standardní, jako no. To jste zažil taky, ne? Já byl vždycky proti šále i proti čepici. No já ne moc. Ne, no ne, ne pro sebe, pro děti, protože šíleně zdržuje, pak sflíka voblíka. Je dobrý dát overálek celodenňák takový. To je právě sen mojí ženy, že by celý den chodila v potápeckém neoprénu. No. Ona chodí jako krásně, pěkně, ale kdyby to šlo, jako že bychom se na to všichni vykašlali a nemuseli se zabývat, jestli tohle pasuje k tomu, že bychom měli všichni takový ty jednolitý neoprény. A prosím vás, tak když vaše paní chce nějakou marnivost, takovou ženskou šperk nebo něco, v tom jste taky dobrý? To, ona to nenosí moc. Vy vyřežete prstýnek ze dřeva. Ne, nebo jí dáte od záclony kolečko. To ona většinou dostává všechno od maminky, to třeba podědí. Nebo jo, ne, ale, kdyby ale koupil jsem jí tuhle krásný takový zeškeblý u moře. Co jste koupil ze škeblí? Ze škeblí takovej jako na hrdelní. Co to stálo? Já vám nevím, asi 5. Jo, tak když nevíte, tak je vidět, že drahý to nebylo. Drahý si Češ pamatuje celý život. Ona se na to nepotrpí. Ona si na to nepotrpí? Velmi skromná. Prosím. No, to tak někdy ženský mývají, to jste nevěděl. Čet jsem o tom. Vidíte, já jsem to zažil. A tak vy máte jednolidský manželství? V podstatě ano. Tak my máme manželství poměrně čerstvý, my si na sebe zvykáme teprve. Ne, vy spolu nějak dlouho žijete, ale spolu roka se... půl jako manžele. Manžele. Ale spolu dohromady jsme 20 let. To je ale krásný. Že jo. Vy jste se vzali vlastně jako na oslavu. No, my jsme se vzali jako, aby, no už jsme si řekli, že nás... Vy jste nevěděli vůbec, jak se zabavit, Tak jsme uspořádali na Klamovce takovou venkovní oslavu. U té příležitosti jsme si vyměnili kroužky pod stromem, tam pod tím jasanem, co tam je nahoře. A pak místo 15 lidí, co tam se dáváme na zahrádce, nás tam bylo 150, burt guláš a tak, no. Jste vařili, jo? Ne, to vařili tam místní. Já tyhle ty, mě to je pak protivný, jak ten člověk dělá všecko všude sám. Ale já nedělám všechno všude Nejste sám. Nejste ten, ne. Přijde do lesa sám ovykácí. To já si taky ne... Pak vyspírá všechny houby, všechny taky... uvaří. Ne. Já si taky nechám občas přivést tu pizzu. Jako, jo, a proč děláte tenhle v obličeji? Jako nedělám všechno sám. To z takovej jako idiot nejsem. Ne, mě to trošku vždycky dráží, to jsou tyhle ty samotá. Ale to se nesmíte nechat vydrážit takhle, no tak Ne, já jsem rád, že vy to nejste, to nejsem, evidentně ne. No ale vy tam taky pracujete, že jo? Pořád, včetně sobot. 35 let by se lidi asi divili, že vlastně moje profese je, který jsem trošku obětovala život. Není to o tom jenom, že mi skáčou ty šaty na pany, ale musíte hodně pracovat a mě se snažit. Pracujete pro ty dámy? I pro dámy do jiných zemí, ne? Hlavně dál, pak do toho Perského zálivu. Do Perského zálivu. To znamená pro ty bohatý dámy, že jo? A oni mají nějaký specifický přání? Třeba, mají, to oni jsou náročné, velmi náročné a to vás právě někam jako posouvá. Jak, v čem náročný? Jednak musím být velmi silná v prezentaci, že přivezu spoustu návrhů. Teďkom tady v té kolekci vidíte, že je ozvláštněna právě o té materiály, o novoty. Já jsem vlastně zvolila do této kolekce téma čtyři elementy, čtyři živly. Země, oheň, voda, vzduch, které vlastně bez nich by planeta neexistovala a tak jsem touto kolekcí chtěla vzkázat, vlastně ochraňujme si tu planetu a zároveň... No trošku pozdě, ne? Ne, já myslím, že nikdy není pozdě. Nikdy není pozdě. No ale na druhou stranu, tady píšete o tom, jak jste přijela podnikat do Potěmkinové vesnice. No. Kam? No, do Prahy.
Do Prahy jste přijela podnikat. No, já navážu, já jsem tady nebyla 10 let a tenkrát jsem vám říkala, že bych chtěla tady založit muzeum, protože moje výstava měla obrovský úspěch, přišlo 80 tisíc lidí za 3 týdny. Jsem překonala návštěvnost pro výstavnictví a vlastně jsem chtěla ten archiv tady nechat a získal... Archiv čeho? Jako šatů? Archiv ne, jako mých návrhů. Většinou jako návrhu kreze vyšívek. Já mám úžasný archiv vyšívek, který teď je v obecním domě, ale jestli budu mít trošinku prostor, vlastně jak jsem byla podvedena tím, že kolik jsem... Kolik prostoru byste na to potřebovala, na ten podvod? No, já jsem vyhrála 10 domů na Staromáku. Na ten takhle podvod. Vyhrála 10 domů ano, na Staromáku. Ano, šla jsem do konkurzu proti Four Seasons a velkým podnikatelům. Já jsem napsala takovou knihu na společensko-kulturní obchodní centrum, které by se tam zřídilo. Vyprázdnily se domy vedle Orluje, ano, těch 10 krásných domů. A byla vypsaná soutěž, jako ano, co s nima. Přesně. A já a vy jste se zúčastnila. Zúčastnila jsem se, ale na podnět velkého investora, já bych do toho sama vůbec nešla. Fakt jsem za těch 30 let ztratila jakoby přehled a nejsem podnikatelka, nejsem investor a nejsem, to vůbec bych si na to ale netroufla. Ale oslovil vás teda, jak mi ano, tady ten říkáme. Investor mě oslovil, jestli bych jim právě touto koncept. Přesně ten koncept, který by převálcoval ty ostatní, ano, abych to vyhrála. Já jsem to vyhrála, protože jsem se tomu rok věnovala a prostě napsala jsem na to ideologii. Takový... Pardon, kolik to bylo domů? 10. 10 domů. 10 domů. Je to celý takový ostrov, který je kulatý od Orloje, který, já jsem pak ještě získala i dokonce pozemky z Pařížské ulice. A no, čili staré město bylo vaše v podstatě. No, já jsem na to byla hrdá, že jsem to získala. A strašně jsem se těšila, protože za to mi bylo přislíbeno, že ta budova u minuty, ta malá, jak jste říkal, kolik potřebuji, 400 metrů čtvereční, jsem se strašně těšila, že tam prostě zůstane ten archiv a že bude v úžasné lokalitě složen. A pak byla jsem jediný akcionář, když jsem to vyhrála a vlastně ten investor, když jsem mu měla celý tento projekt předávat, já jsem to taky složila, a taky jsem tam utopila 8 milionů korun. Kauci jako na začátku. Ano, právě na, když se vyhraje výběru, ano, přesně výběrové řízení. To jsem byla prostě jako strašně neznalá, teď jsem poučená, velmi obezřetná. No, tak za 8 mega se člověk poučí. No, to teda. A víceméně potom, když jsem měla předávat vlastně ty akcie, tak jsme úplně náhodou můj muž právníkovi Libanonci, který tady vystudoval, mu to dal přečíst a říkal, prosím vás, to je na vás úplně podvody. Tady v těch smlouvách je úplně jasný, že oni vás z toho projektu vyšachují, když tady vám nabízejí prostě minutu budovu u minuty za nulové nájemné a to není obrat právnický, tam by musela být aspoň ta 1 koruna. Takže on si to všimnul, my jsme přijeli, spojili jsme se s právníky a došlo ke střetu. Ten investor, když viděl, že prostě jsem se nechala poučit, prásknul a utekl od toho projektu a mě tam zůstalo 8 milionů, šlo to do konkurzu a budovy jsou furt prázdný. A nepůjdu do toho, protože to je šílený, jako tuhle celý... A oni jsou pořád prázdní? Ano. A jak je to dlouho, co se to stalo? No, to už je aspoň 6 let. Škoda, přeškoda, protože tam byl na to napsaný obrovská myšlenka. Vlastně taková modernizace obecního domu, kde jsem teď zase zpátky skončila, protože za mnou přišlo vedení obecního domu, jestli bych tam znovu tu výstavu udělala. A už byla 3x prodlužovaná, 100 000 lidí navštěvilo. No, promiňte. A ten investor se z toho jaksi vytratil? Ano, vytratil. A nic? Nic. Prostě řekl, že on prostě čekal to, že prostě mě z toho vyšachuje. Tu až, bude... to jako, až to získáte, ano, takže vás, tak se budu... vás baví a zůstane to jemu? Jako? Ano, samozřejmě, protože to a to byla... objevil Libanonec, co žil tady? Ano, v Libanonu, že se podíval do těch smluv. Do těch smluv. No, to je divný, ne? A je to smutný, tady se všichni bavili předtím, když tady... No tady přijdete s touhle historkou, tak co byste chtěla? No pak mám druhou, to zase je, jak jste měla barák v Dejvicích, že jo, nebo na Ozechovce. Je, k tomu taky dojde. No to je taky legranda. No to... To spadlo ten barák, že jo? No spadla na něj jedle, ale to jsem fakt... Cože spadla na něj jedle? Ano, přišly bouře, to všichni... Ne, opravdu. Ne, já vím, že vy jste si tam koupila dům, jak si, s tím, že ho budete renovovat. Ano. No, a pak spadnul.
No, on celý nespadnul. Byl v rekonstrukci, spadla na něj jedle, protože přišly fakt bouřky a spoustu obrovských stromů popadalo. Já jsem to oplakala, protože součást toho domu byla i ta jedle, jako zezadu prosklená a vstupovala do toho domu. A prostě ten dům byl už tak narušen, že prostě byl k nepoužití. Ale opravdu jsem to nedělala s žádným úmyslem. No, ale já jsem o tom Černovinách, ty reportáže. Matragy zbourala barák, no. Tak to... Tak to udělala jedle. No, ale nikdo česká mi to... jedle. Nikdo mi to neodlepí a do teďka je tam vlastně ta díra, je to takový neštěstí a já jsem neměla se tomu moc věnovat, já už teďka zase... No, ale byste to pak nějak zase teda stavěla novej dům místo ne, toho? Ne, ještě, to ještě jsme nedostali stavební povolení. Byste nedostali, jak je to dlouho? No, 4 roky. No, to je brzo ještě nastavit. Jo, takhle. To dostanou vnoučata tady. Památkářů to procházelo roka půl a vlastně myslím, že jsem vymyslela jako krásný dům, kde by vlastně ten archív zůstal s velkým respektem k tradicionalismu ořechovky, s úžasnýma architektama, nic jako žádný podnikatelskýho, nic. Jako baroko, ne. Vůbec. Já si myslím, že jsme tam právě dali úžasný, jak tady po nás něco zůstat, a to vůbec není v žádném ochranném pásmu. To prostě ty sousedi to tam neunesou, takovou stavbu. A kdo tam je soused? Ale já tam mám senzační i výtvarníky. I ne, kdo tam je soused? No, úplně bezprostředně. Ne, sousedi vůbec jsou v pohodě, ale tam je obchůzkář. Počkejte, jak se jim říká, takový, co chodí kontrolovat. Teď to nevím. Oni kontrolují jakoby povolení a přestavby. Jo, stavební povolení jako. Ne, to jsou pochůzkáři, kteří ochraňují. To je ochraňují. Ale jenom na Ořechovce, ne? No, oni ochraňují jakoby tu to svoje území. No. Ty, aha. Tak. No dobře, ale tak, když bará... Mm-hmm. Jo, to jsou vždycky bajky třeba, ale já vám to říkám, jak jsem to čet. Takže oni na to možná koukají, že jste to udělala schválně, abyste si postavila, co vy chcete, a oni vám teď zase ukážou, ne, že vy si, tak co chcete, jen tak nepostavit. Opravdu to tak nebylo. My jsme i tu stavební firmu pak vlastně soudili, ale oni lidi nemůžou spolknout to, že vlastně jsem za to nezaplatila pokutu, protože to přijdou takový vyšetřovací komise a prostě právníci. Já jsem to fakt nezpůsobila, jsem tady nebyla, proč bych ji bourala ten dům. No, tak stačilo zavolat, sundejte to, ne? Ne, to opravdu tak jako nebylo a už jsme se jakoby těšili, jak se to rychle zrealizuje a nedošlo k tomu, bylo to nešťastný, je to nešťastně nastartování. Pardon, těšila s vaším panem manželem? Ano, jako on ví, že já tady nic nevlastním a já nevlastním vlastně, já nevím, co vlastním, já vlastním svoji práci, já ji miluju a vlastně... Ne, ale já jsem se chtěl zeptat, no ale ne, tak mě napadlo, že to mohlo být právě zvláštní setkání, že těch zvyků a toho, problém to nebyl. Ne, vůbec, já se nebojím žádný. A on sem jezdí s váma takhle, když sem jedete? Samozřejmě. No, celý ty roky? Ano. A jak se mu tady líbí? Jsme museli přizvat a zeptat se, já myslím, že jo. Jo. Ale teď už se mu líbí míň, on jsem strašně rád jezdil za těch starých dob, kdy lidi si víc považovali, že člověk přivez něco, co je exotického a čím se může jakoby podělit, protože já vlastně i tou mojí tvorbou vlastně sdílím to, jak se v jiných kulturách lidi oblíkají, jak se chovají. Napsala jsem o tom knihu Srovnávání náboženství a tak a lidi si to víc považovali. Mně připadá dneska, že všecko strašně lidi rychle přicházejí, zapomínají, necení. No ale dobře, takže vy jste vlastně s tou princeznou nebo s tou nevěstou v takhle těsném kontaktu a vy ušijete ty šaty a tak dále. Ona si je jednou vezme a pak je dá do skříně a konec? Ne, pak mi třeba už pár jich věnovali právě tady do toho muzea, do té výstavy. Jo, že by se to tady mohlo vystavit. Ano, proto na to chodí 100 000 lidí, aby viděli jinou kulturu a uvidí šaty, které já bych si je nevzala. Není to moje cílová, jakoby, ale... je to, co oni žádají, unikátní věci, které svět neviděl a oni se je chtějí na ten svatební obřad užít a ukázat i ostatním. A pardon, a vy děláte jenom pro dámy? Já jsem dělala i pro policajty ve Spojených Emirátech, uniformy. Jste dělala pro policajty ve Spojených Emirátech? A to bylo a v čem oni tam chodí?
No chodí v tom doteďka, je to už... Ne, ale co to je jako uniformy? Uniformy. No. Úžasný kaky, gabarden, úžasný materiál. A oni byli no kolik je tam policajtů? No hodně. Šest? Je. Já jsem dělala pro ty nejvyšší, generálně, já jsem byla představena na nějakém banketu a oni řekli, že jsem návrhářka z Evropy a on mi říkal, my vám zítra pošlem auto a neřekl, co bude chtít. Já říkám, že policajtům, proč tam pojedu. Nicméně jsme tam s mým mužem jeli a oni se poklonkovali a přišli jsme k tomu panu vrchním, teda generálovi, jak se řekne nejvyšší šarže, jako že vede. U policie, záleží kde. Ve Spojených Emirátech, no. Jakoby... Tam to tak neznám. Ale to bude asi policejní emír, nebo něco takového. No, takový generalissimo menšího vzrůstu. A on mi ukázal látky, teda když mě k sobě jako přitřemí pozlacený křesla zprava, zleva, stoly, všecko. A nejdřív vás pouští kávou a on mi řekl, jestli bych jim navrhla uniformy, že je teď na to vypsaná soutěž a ukazoval mi od Carvena a z Anglie od jiné firmy a já jsem přesně věděla, že to se jim nelíbí, že přesně jak bych na to šla, aby... Se jim to líbila. Přesně, protože mužský myslíte... jsou taky ješitní. Já jsem hned ty stříbrný knoflíky pozlatila, udělala jsem jim k tomu bordové vložky. A vy ten jejich vkus umíte odhadnout asi? No, umím docela jakoby odhadnout vkus skoro všech lidí. Jo, A kdybych já chtěl třeba šaty teda? No, tak já bych vám, myslím, udělala radost. Jo. Že jste byli na ně hrdý, že máte od Matragy třeba smokase nebo tak. Smokase, jo? No, to by byl černý, ne? My jsme se domluvili. No, jaký jiný by mohl být smokase? No, jsme udělali třeba jiný, abyste ohromil a řekl, že to je od Matragy. No, tak ono ohromit jako někdy můžete, ale znáte to. No. Ohromíte a pak, no, jako pak celý život to... litujete, že jste ohromila, ale... No, znám to. Nenápad, kdybych měl smokase jinou barvu, jakou bychom dali teda. Ale to můžeme si zahrát jakoby právě s takovým matovým a lesklým a pohrát si s tím a udělat no, jinak ty plínky a tvár. Poznáte to tady někde? Já se bojím, že já bych měl na sobě plno zvláštností a všichni máš nějaký nový adry, viď? No ale o tom to je, že by to bylo rafinovaně decentní. No ne, ale aby si to někdo všiml, aby to někdo ocenil. Já myslím, že jo. Že mých věcí si lidi všímají. Jo? No a stalo se vám, že jste ušila nějaký omyl úplný, nebo navrhla nějak něco a oni řekli? Nevím, zatím mě nic negativního nikdo nevrátil, nebo to ne. Jo, zhanili mě taky takový, jako tady kritici, jsou tady takový, jakoby kritičky módy, tak samozřejmě vás... No my tady máme totiž velmi silnou módní policii. Já vím, já vím. Ty jste nenavrhovala nic zatím? Ne, ale jako byla jsem tou policií napadena. Jo, a co jste provedla? No, jako, počkejte, co o mě napsali, já už nevím. Ale jako, že jste vy špatně oblečená, nebo že váš návrh? I já, vy. Že ve svém věku se oblíkám, co se na mě nehodí, já myslím, že dneska to vůbec o tom není. Ne? Že věk je o tom, aby jsme si ho užili a jsou to jenom čísla. To je moje zastání, protože ano. Já cvičím a myslím, že umím se chovat tak, že umím pracovat s mladýma lidma a se staršíma a s nejstaršíma a umím je nabít a umím je dát mladé. Proč vás vy umíte i nabít? No, mě to lidi říkají. Já. Oni přijdou, já provázím 50 lidí na výstavě, oni odcházejí a říkají, mě přestali polet nohy, paní Matragy, jste nám dala takovou energii, že zase, prostě... A nějak ano. Pravidelně, když to... Já provázím jednou za dva měsíce nebo za 6 týdnů na té výstavě. Že bych jako... Přijďte, já vás zvu, ještě jsem vás nepozvala. Já bych potřeba nějakou výstavu kvůli kolenům teda. Tak přijďte a uvidíme, jestli to na vás přenesu. A jste schopná se soustředit na nějaký orgán vyloženě, nebo jenom? Ne, tímhle jsem se nezabývala. Ne, je to jako komplexní energie. Komplexní jo, energie, kterou předávám. Není nikdy dost. Nikdy, že jo. Ale a jak vy si vybíráte takovou asistentku, jak říkáte? Já už mám 18 let, takže si nevybírám jiný, protože, jak jsem říkala... Ale že máte jednu ze Seychel, druhou z Filipín? To jo, vlastně i na inzerát, že jdete do firmy, která vozí ty vlastně
ptáte hospodářku nebo dětem. A paní Mary, která pro nás vaří, předtím vařila pro majitele Mercedesu, který vozil nás celý střední východ, takže byla fantasticky jako vycvičená pro velkou společnost vařit a servírovat. A opravdu, že dopoledne řeknu, hele, budu mít 8 hostů, budou tam francouzský velvyslanec a český velvyslanec a nějaký hotelier jiné národnosti, tak ona udělá menu, udělá to, uvaří to, i víno servíruje. On 4 jazyky mluví. No, kdybych jí měl já a řekl bych, Beruško, dneska to budeme jenom dva a udělej štrůdl. Ona ho dělá. Jabkovej štrůdl, fantastický. Hele, a víte, jak peče vánoční cukroví. Ona peče vánoční cukroví. Chuděrka od Mercedesu, až semhle dopadl. Hele, já jsem při ní přivezla českou kuchařku s obrázkama, kde byly malý texty, ona to podle těch obrázků peče. No dobře, ale to tak vypadá jenom, ne? Ne, ona to senzačně chutná. Já řeknu, že v těch rohlíčkách bude hodně oříšku a musí tam být vanilka. Musí vonit vanilku a celý byt nám voří vanilkou a pečeme na Vánoce vanilkový rohlíčky. To je bomba, co? A, pardon, a vy máte... Já si totiž představuju tu Filipínku na Vysočině, jak hledá ty houby a pak peče to vánoční cukroví. A jak se jí tady líbí jinak, když je tady třeba? Ono se jí tady líbí moc, víc než Libanonu. My nemáme moc rádi teplo. My vůbec, celá moje, ani můj muž, ani já, ani ona. Jste přehřátý o tam. No. A ona prostě tady je strašně ráda. Teď ale se nám tady líbí moc, teď zrovna. Teďko. Teď úplně se, v podzim, já miluji podzim. No, podzim je krásný, ale on teď rychle přejde. Tak my zase rychle odjedeme, no. Až přejde. My ne, ale... Ne, ale že třeba ty Filipínky by byly dobrý i tady na takovýhle hospodyně a tak dále. Určitě. No a to vás nenapadlo třeba, že byste to mohla nějak zprostředkovat? Je to, nemám vůbec čas myslet na nějaké jiné aktivity, mi baví ta moje práce. No. Ale my umím strašně rychle upravit, že by byly. Ona je vysoká, je krásná a pozdravujte ji, ať přijde. Vyřídím, děkuju moc krát. Přijde? Takhle, pro ten dar bych když tak přišel já. Fajn. A do 24. bych o něm nemluvil. Kalkul. Dobře, přijďte. Jo. Jste zvaný. A do 24. A v pátek nebudete moc přijít na tu show? To ještě nevím. Hele, byl byste mým vzácným hostem a všichni děkuju, by to docenili. Ne, děkuju, to mě těší. Ještě tyhle by mě zajímaly. Které? Tyhle. Je, ty teda jsou moje oblíbené, to je taková suchařina, je to skulptura. To jak řekne někdo, ty mám moc rád, to znamená víc. Ne, vůbec, já bych byla ráda. Jsou ručně dělaný? No tak samozřejmě, vidíte, že jsou celý namalovaný. No ručně ještě máte ráda, čili to nám... Vůbec. Já už po těch 35 letech si myslím, že už jsem dělala pro tolik mocných lidí, kteří by je zaplatili třeba 100 násobů, abych byla ráda, aby je vynesl někdo, kdo je bude mít rád. Vynesl, to je ono, no. Hele, aby je vynesl, vaše ne, já vysoká. Vím, no. Umět to a aby vynes. Byl na ně hrdý a aby... A dejme tomu, kdybych je měl koupit, jako, že by byl Matragi shop. No on je, teď je tady v kamenný obchod můj v obecním domě. No tak dejme to, abych věděl. Jo, že by se tam přišel inkognito, jste tam poslal třeba vašeho někoho syna. No to takhle, to bych šel sám asi. No tak ale vás znám, takže tam by šlo o velkém přátelství. Ne, já myslel, takhle, když by tam šel někdo, koho ani vy, ani já neznáme, chtěl by tyhle šaty pro někoho, koho taky neznáme. Tak by stály přes 100 tisíc určitě. By stály přes 100 tisíc? No, tak 150, hele, ty jsou hodně čili náročné. Ty padly, no a teďko... Ale ukažte na něco menší. Vy jste mluvila o nějakém levnějším svetříku, nebo no, co? No tak to jde se hodně neví. Tohle? No. No tohle to je reprobedna, jako, ale... Ano. No ne, tak jako... Ale já ji miluju, hele, ne, to je tak senzační. To je levnější trošku? No samozřejmě, no, tak za 8 táců vám to necháme. Za 8 tisíc. Za 8, jo? No. No kdybych vám to koupil, tak to byste to taky uměl sešít, ne? Ne, přijde sem dneska žena. Tak si zeptejte, jestli by to třeba... Jako moje žena? Ne, nějaká. Jako jo, ještě přijde sem, jo. Tak si zeptám, jestli by to nosila. Dobře. Jestli by to chtěla. Dá se to vzít na půjčku? za 8 tisíc jako splácet po měsíci po... No, měsíce fofr. 8 tisíc. Tak 8 tisíc na 8 let, no.
To bych vám radši taky rychle věnovala. To snad není k uvěření. No právě. No to tak se děje. No ale dobře, no. Ale takže to jí vzali a ona šla teda dělat na ženskou policii, ano. A ten pan Gregor tam je? Pan Gregor stále pracuje vlastně na tom oddělení. Na tomhle tom oddělení. Ale na jaký jste máte dojem, že se to takhle studovala důkladnějiš než my? No já z toho... Jako myslím takový celkový dojem. No celkový, no tak já mám celkový, můj celkový dojem je ten, že vlastně ty instituce a takový to všechno, o co se jako opíráme, úplně jako nefungují. Hmm. A že to v celku je o každém z nás, jaký máme hodnoty, jak se o sebe staráme. Já vím, ale já nemůžu nahrazovat policii, já můžu se svýma hodnotama chodit po baráku akorát. No a mě to je strašně líto, že jediné, co můžete dělat, že budete vy sám sebou. Jakože, co, že si budu dávat něco do jídla, abych byl klidnější, nebo co? Třeba ne, jako fakt je, jako... To řekla taky docela dobře. Jako, že prostě samozřejmě ten systém je složitý a... Ale já jsem viděl tam ještě v nějaký upoutávce, že tam máte scénu, kdy ona sedí vedle některých těch... Gangsterů. Ano. No, to je zvláštní. Je to zvláštní, ale to právě je i ten motiv toho, že ten film je hodně takový jako archetypální, i když jsou tam konkrétní jako situace a právě pro mě ta Helena je v tom i přijetí vlastně, že i toho Berdycha, kterýho 7 let jako se snažila dostihnout, dostat. Tak vlastně potom se stalo to, že na základě toho, že on vypovídal tím letitým, a samozřejmě po něho chtěli ve vězení jako zneškodnit a vlastně Helena s Tomášem pomáhla, tak se stalo i to, že ho jako přijala, on se to odseděl a jako je tam i ten princip toho odpuštění. No. A to právě pak dává otázku, jak se člověk má stavět, jestli má odpouštět nebo neodpouštět a spoustu jako dalších motivů. No to jo, to o tom nepochybuju. Ale zvláštní to jako, to bylo to taky jako nad tím já jsem přemýšlela. A vy jste sama neměla obavy třeba, že by vám mohl někdo něco provést, když jste dělala ten dokument? No tak mně se tam stalo, že mi vyhrožoval samopálník, takže to ty neměla. A vy se přitom tak cudně usmíváte? No protože protože mi nic jiného nezbývá, no, jako se usmívat, ale a taky jsem vzpomínala na to, jak jsem byla tady před těmi 10 lety a strašně jsem se tady nasmála a říkala jsem si, že to musím tentokrát vydržet a tak mi to občas probleskne, že se usměju. Takže no dobře, ale tak tam jste mohla mít legitimně obavy třeba, že by vám něco provedli, ne? No, to jo. Tak, a vy jste na ně chtěla, aby oni vypovídali nebo aby vám řekli do toho dokumentu něco z té historie? Já jsem tam vlastně jako především jako mluvila o těch svých činech, jakože já jsem se jich ptala, jaký měli dětství, bavila jsem se s nima o tom, jako co si za ty peníze jako kupovali, jak to probíhalo, ty loupežní přepadení. A oni prostě jako vyprávěli ten svůj svět a vyprávěli o něm a do toho tam jsou i oběti jejich jako nastíněný a to celý ten film, jsem tady odprávila celý ten film, a celý ten film rámuje Helena, která vlastně tam v pozadí a i s tím Tomášem to nějakým způsobem rekonstruují. Mě to zdrže mrzí, abych řekla ráda. Mě to taky mrzí. Mě to mrzí. Ale já jsem právě ještě, já bych nezapomněla, tady jako paní Blanka přinesla katalog, tak já jsem vám přinesla právě na projekci na 14. listopadu do kina Bio Oko, tady máte volný lístky. To jste hodná, tam už bych mohl jít v tom novým fraku. No, už jsme u fraku. No, nenápadnej posun, ale... Právě. Tak to děkuju moc. Prosím vás, ještě mě zavolá jedna věc, děkuju. No, to je krásný. To bude Bio Oko. To jsou osobně napsané vstupenky, že? Ještě mě zaujalo, vy nějak pocházíte z Borotína, nebo tam jste začínala Borotíně? Já jsem v Borotíně, já jsem z jižních Čech a v Borotíně máme chalupu. Máte Borotíně chalupu? No, my tam měli taky chalupu. Opravdu? No. Jako v jižních Čechách? No tak pokud je Borotín u Tábora, tak jsou to jižní Čechy. Ale neměli jsme tam úplně tak chalupu, ale můj děda tam měl statek pro nás. A kde? No ten statek. My jsme tam měli taky statek, takový políčko. A kde vy jste měli statek? My jsme vlastně v podstatě Borotín... Ale my ho měli u starého zámku teda. Je, opravdu? Tak tam jsme my neměli. Ten byl váš totiž. No, takhle, já to tak nepamatuju, protože to bylo do roku 30.
Ježiš, no ale tak to mě těší, tam je to hrozně hezký. Hrozně hezký, no. A jezdíte tam? No my tam jezdili ukazovat dětem, že tam byl dědeček když. Ale on pak on tam tučel na sever někam. Ale proto mě zaujalo, že vlastně jsme tak trošku rodáci z Borotína. Tak moc lidí z Borotína být nemůže. Viděla jste tu vesnici, ne? No, viděla, my tam máme pořád tu chalupu. A vy jste tam dělala nějaký film o Borotíně, že? No já jsem, to protože já jsem v dětství chodila pochod Praha-Prčice, což je takový pochod. A... To celkem vyplývá z toho názvu. A... Dokonce se dá hádnout, odkud kam to je. Je to, jo. Ale právě tam, no a kousek vlastně od Borotína jsou Prudice, kde má chalupu Václav Klaus. Prosím vás, to je kraj, kde jsou všichni. No. A já jsem potom dostala nabídku udělat takový portrét jeho života. Nebo jako to jste dělala před Berdychem? To jsem dělala před Berdychem. To bylo vlastně tak jako o tom období, kdy byl premiér. Mm-hmm. A taky Stella Zázvorková, nebo co jsem koukal? Jo, no, protože ta má chalupu, nebo její bratr má chalupu, nebo měl, on už teda nežije, ale měl chalupu v Borotíně. A no hele, kdo není z Borotína, nic neznamená. No to jo, no. Prostě je to Niemand, ale je to zajímavý, protože já tam sám byl poměrně pozdě, když mě to otec ukazoval. Hmm. A zaujalo mě, že o tamtud ještě vůbec někdo může být. No a vy jste teda chodili na tu zříceninu? No my jsme chodili víceméně jenom na tu zříceninu. A vedle byla další zřícenina a to byl kdysi. Statek jsem měl pronajatej, no, můj dědeček. Ono měl pronajatej od šlechtice, že jo. No a takže ten statek, který je hned vedle té zříceniny, to je ten statek, který... Asi. No a ten je pěkný. Teď už jo. No, on je opravdu. Ale on tam byl dědeček do roku 30, nebo? Já vím. No. No nevíte, já jsem to teď řekl. Necpěte se mi do příbuzenstva. Jste to řekla, jako, že léta se znám. No ne, že vy jste to řekl, no. Tak já jsem řekl, že... No a kromě toho ještě hrajete, že jo? No, ano. Co teď hrajete? Tak já jsem... Vás každá otázka jako zaskočí. No, protože já chci vždycky něco říct, pak si řeknu, jo, tohle řekneš později, tak já... Dobře, tak teď mě odpovězte, co hrajete, a pak řekněte, co jste chtěla říct později. Jo, tak já hru v divadle Ungeld v představení Mezi úterým a pátkem a Skořápka. Pardon, mluvíte o rozvrhu, nebo se to tak jmenuje? To se tak jmenuje. Mezi úterý a pátek a potom představení Skořápka, potom s Vostopětkou taky... Mám vlastně před rokem jsem neskoušela představení s bratrama Cabanovýma, Média. No to já viděl, to je výborný. Je, že jo? No, to se mně moc líbilo. No. Tam hraje moje paní. Já vím, no. Ty, která to je? Vím, no. To je skvělá. Taková vyšší. Je. Dostane asi nový šat. A ještě půjde do kina. A teď můžete říct, Petro, co jste chtěla říct později. Jo, já jsem totiž chtěla ještě říct, že můj tatínek vás má rád a no to asi tím, vás. Že je z Borotína, ne? No, to je tohle. No. Tak ho moc pozdravujte, vidět chytrý, kultivovaný člověk. Jo, nemusíme tady spojovat Prahu s venkovem, víte? No. Aby jsme nebyli rozvráceni jak Amerika. Na to taky právě proto i zdraví. No a já ho proto taky zdravím. Žije na venkově? No, že v táboře. Moc ho pozdravuji. Děkuju.